A dneska tedy, když jste taky zpívali tu písničku, tak první taková heretická myšlenka, která mě napadla, když jsme teda zpívali to Vládneš tady, tak jsem si říkal, jak taky Bůh teda vládne nad našima peněženkama. To se někdy hodně jakoby ukáže. Všimněte si, že většina podobenství, který používá Ježíš, jsou vlastně z oblasti vlastně majetku. No, to je zvláštní. Člověk by čekal, že v tak duchovní bytost, a tak jako byl Ježíš, a tak duchovní kniha, jako je Bible, to poslední, co bude používat, bude majetek, ne? Všimněte si, že skoro všechny ty jeho podobenství vždycky to charakterizuje na majetku. Ztracená mince, ztracená ovce, zakutálený peníz, ztracený syn. Vždycky tam nějak majetek hraje roli. Ne úplně stoprocentně, ale mnohokrát. Tak si člověk říká, jako proč? A asi, že nějak majetek skutečně souvisí s naším srdcem, s našima duchovníma postojema. Myslím si, že to, co dneska taky chci, o čem si teda mluvit, je, že v písmu možná pro někoho překvapivě existují určité principy, o které se můžu opřít dokonce v tak běžných věcech, jako je, když třeba přemýšlím nad rodinným rozpočtem. Určitě mi nevěříte, ale vydržte až do konce toho dnešního slova. Nemáme tam úplně jakoby teda přesně do detailů, ale některé principy, které jsou nadčasové, tam skutečně jsou. A ukazují nám vlastně, jak to udělat, aby se nám z peněz nestal jednak náhražka Boha a ještě jak s ním hospodařit moudře. Takže vlastně to, co se nedozvíte dneska od žádného, teda takhle, to, co dneska ode mě uslyšíte, tak byste v podstatě mohli slyšet od někoho jiného za velký peníze, od nějakého poradce finančního. Ode mě to bude zadarmo. Pouze za cesták, která bych nebyl zase úplně tak duchovní. Takže to je paráda, ne? Nemusíte v pondělí chodit do žádnému finančnímu poradci. A já se pokusím na začátek vlastně se podívat, když máte peníze, tak co s nima můžete vlastně udělat? Co s nima můžeme udělat? Já taky teda. No, jsou tam dvě oblasti. Jedna oblast je, co můžeme, druhá oblast je, co musíme. To, co můžeme, je, můžeme buď to darovat, můžeme šetřit, můžeme investovat. A to, co musíme, je utratit za některé prostě nutné věci. Musíme, pokud nechceme skončit na ulici, splácet nájem, musíme splácet hypotéku. Já nevím, co ještě musíte. Musíme. To znamená, jsou tady dvě oblasti, když hospodaříme s penězma, něco, co dělat musíme, něco, co dělat můžeme. A teďka ta otázka je, jak vlastně to, co musíme a to, co můžeme seřadit, jestli na tohle to existuje nějaký princip, podle kterého bychom se mohli v Bibli řídit. A pro mě bylo fascinující, že jsem to tam našel. A chtěl bych se teda s váma o tom podělit. Myslím si, že taková nejběžnější způsob, jak to řeší 99% lidí v České republice, především ty, kteří neslyšeli tady to kázání, tak je, že teda splatí dluhy, koupí si nutné věci, potom nebo hypotéku splatí, nutné věci, no a potom, když něco zbyde, no tak vlastně si koupí věci, které jsou méně nutné, a potom si třeba ještě koupí věci, které jim přinášejí radost a na konci třeba i něco ušetří. To znamená, jedou od těch věcí, které musí, k těm věcem, které můžou a nemusí. Ale jak je to správně? Tak a teďka se dostáváme k těm principům. Ten první princip je princip, který se dá vyčíst v Genesis, to znamená v první Mojžíšově, ve 41. kapitole. Údajně, kdo se studoval ekonomiku, tak je to jeden ze základů takzvaného keneziánství. Ale to nechme stranou. Tam čteme, že se stalo, že faraon měl sen, stojí u Nilu,
pojednou z Nilu vystupuje 7 krav, nápadně krásných a vykrmených, a popásají se na říční trávě. A hle, za nimi vystupuje z Nilu jiných 7 krav, nápadně šeredných a vyhublých, a postaví se vedle těch 7 krav na břehu, a ty nápadně šeredné a vyhublé sežrali 7 krav, nápadně krásné a vykrmené. Víte, co ten sen znamenal, že? Že přijde 7 let, které budou takzvaně ekonomicky náročné, které budou hubené, jo? Bude to doba hladomoru, nebo když sla špatné úrody, a pak taky bude dalších 7 let, kdy ta úroda tedy, kdy se bude dařit. Akorát jsem to řekl obráceně, že se bude dařit a pak bude tedy neúroda. No a Josef, by to v podstatě dochází k tomu, co známe i z makroekonomiky, je to běžný takzvaný hospodářský cyklus. To znamená, je to cyklus růstu, prostě je, tam se dařilo těm sedm let, a potom je to cyklus, a to je takzvaná doba krize. Akorát Bibli to tak není nazváno. No a Josef, jako ministr, moudrý ministr financí, poradí faraonovi, a faraon se zařídí podle Josefovy rady, a co dělá v době krize? V době krize šetří. A v podstatě, cože? Během krize šetří. No takhle, vlastně, když je úroda, když se daří, tak ne, tak šetří na to, až bude ta krize. Tak. Samozřejmě, v době, když je úroda, tak to všechno s prominutím se neprožere, ale se šetří. Až přijdou zase ty hubený léta. A ten princip je vlastně jednoduchý, že jakoby v létě se dříví shromažďuje, aby se mohlo v zimě pálit. To znamená, v době úrody se úroda shromažďuje, celá se neprojí, a v době neúrody se potom z těch zásob ta úroda sní. A v těch starobylých, od jak živa to tak bylo, že kdo činí cokoliv jiného, to znamená, když v době nadbytku to všechno jakoby spotřebovává, jo, a jakoby si neodkládá stranou, tak je nemoudrý. A to je vlastně základ toho, co radí Josef faraonovi. Faraon, dokud se nám daří, dokud hospodářsky rostem, tak si budeme část ukládat stranou, až když se nám potom dařit nebude, až ten hospodářský cyklus nebude tak úspěšný, tak budeme žít z té první části, kdy se nám dařilo. Když se podíváte, jak fungovala i řada těch západních států, tak je to přesně něco jiného, jo? Že v době hospodářského růstu se neudělaly žádné přebytky. To znamená, když bylo hodně, no, tak to prostě roztočíme ještě víc. Nevytvářely se jako rezervy a ty peníze se projedí a ono to nějak dopadne. Jinak řečeno, vlastně to, co se dělo, že jsme jakoby sbírali dřevo v létě, ale stejné dřevo jsme v létě spálili. Nebo když jsme měli ty tučné krávy, tak jsme udělali to, že jsme všechny snědli. A nenechali jsme si na dobu, kdy bude zlé. Tak co budeme dělat? Musíme si půjčovat. Když potom přichází jako ta doba těch hubených krav. Možná si řeknete, co to tady plácám, jo? To prostě jako, to se vůbec netýká naší rodinné ekonomiky, to by měl spíš slyšet, já nevím, minister financí. Ale myslím si, že Pán Bůh nám skrze tenhle ten příklad, který nám tady ukazuje na Josefovi, jo? Skrze ten příklad těch hospodářských cyklů ukazuje i něco velmi důležitého do rodinného rozpočtu, do té naší takzvané makroekonomiky rodinné. Konkrétně jde o to, že každá rodina, každý člověk prochází v rodině, ve svém životě určitými, bychom to mohli říct, ekonomickými cykly. To znamená, jsou období, kdy prostě máme práci, kdy jsme zdraví, kdy jsme nějakým způsobem slušně placení, kdy si prostě vyděláváme. Ale pak jsou taky doby v lidském životě, kdy jsou tu ty hubené krávy. Kdy prostě se nedaří, kdy člověk třeba je nemocný, kdy přijde o práci, kdy je doma s dětma, kdy jenom jeden partner třeba živí rodinu a já nevím, co dál. A vlastně to, co nám Josef ukazuje skrz tenhle ten příběh, to, co nám ukazuje Boží slovo skrz tenhle ten příběh, je, že je moudré, když člověk prožívá tady to tučné období, tak prostě si nechávat určitou rezervu. Dávat si některé věci stranou. Dávat si peníze stranou. A šetřit na tu dobu, až v tom ekonomickém cyklu mojí rodiny, mého života, prostě nebudu mít peníze, až přijde doba těch hubených krav.
až přijde doba, která je ekonomicky těžká. A každá, a v každém životě takováhle doba někdy přijde. Ale možná si teďka řeknete, no to je přece jasný, to vůbec není jasný. Všimněte si, že jsme se naučili žít jakoby, jako, že jsme se neučili na takovým způsobem přemýšlet. Jo? A zaklínáme se nějakou inflací, která tady v Čechách pozadně neexistuje. Jo? To není inflace, to, co tady je. Jo? A mnoho lidí se naučilo žít v dobách tučných, z výplaty do výplaty. A není to kvůli tomu, že mají nízké příjmy, ale protože se prostě řídí heslem utratit, když na to mám. Prostě když jsou ty tučné krávy, tak je všechny sníst. Jo. Žiju pro tento den, pro tento rok a co bude, o to se postará někdo jiný, anebo o to se postará stát. Jo. A já to neřeším, nebo jenom velmi okrajové. Ale právě Josef Egyptský nás učí, že takhle žijete něco nemoudrého. Jo, a jestliže jste v období těch tučných let, tak moudré je řečeno, nebo viděno tímhletím příběhem, abyste se naučili, aby jsme se naučili prostě šetřit na dobu, až ten cyklus ekonomický v našem životě bude hubený. Dává to smysl? Nejsme zvyklí takhle myslet. Jo. Ale tohle to je jeden ze základů asi ekonomiky, ale vidíme to nádherně právě na tomto příkladu. A znova říkám, to se netýká jenom ekonomiky státu, to se týká ekonomiky každého života. Jo. A zvláště my, co jsme, vy, co jste mladší a my, co jsme tak někde veprostřed, tak pořád ještě můžeme a ještě žijeme v těch tučných letech, kdy nám Bůh dává milost, že prostě vyděláváme, tak bychom se měli tohleto učit, jako určitý princip. A přátelé, neumíme to. No. A neumí to ani křesťani. A pak najednou přijdou ty hubený léta a my křičíme, kde je stát? Stát se o mě nepostará. No. Nebo ať se o mě postarají druzí. Ale je to možná naše chyba, že jsme v té době, kdy bylo dobře, tak jsme na tohle to zapomněli. Nebo jsme to nechtěli jakoby aplikovat. Takže to je první věc. Druhá důležitá věc. To se týká tedy odkládání stranou. A druhá důležitá věc je dluh. Otázka dluhu. Dluh, já jsem to nazval dluh jako zlo. Si znáte slova o modlitbě páně nebo otčenáše, jak jsou zaznamenána u Matouše a u Lukáše. A v Matouši evangeliu tam je odpusť nám a teďka doslova naše dluhy. Tam se nemluví o vinách, ale mluví se o dluzích. A zase jsme v ekonomice, dokonce i v otčenáši, to je hrozný. Tam v Lukášově je to řecké slovo, které nás odkazuje k odpuštění hříchu, odpušť nám naše viny, ale v Matoušově odpušť nám naše dluhy. A potom jakoby je tam takový obraz. Mimochodem, potom u obou dvou evangelích, i u Lukáše i u Matouše, jako jsme mi odpustili, tak je stejné slovo, jako jsme mi odpustili dluhy druhým lidem. Takže je tam jaksi důležitá věc, že dluh, a skutečně ten termín řecký je z ekonomiky, je něco nežádoucího. Ano, my bychom mohli v tom duchovním slova smyslu říct, že to, co nás odděluje od Boha, jsou nejenom naše hříchy, ale i naše dluhy. A se rodíme jako dlužníci. Ježíš odpustil naše dluhy, které máme vůči Bohu. Na tohle to my zapomínáme, spíš mluvíme o, že odpustil naše hříchy. Je to pravda, ale zároveň můžeme říct, Bůh odpustil naše dluhy. A já to uvádím z jednoho důvodu, že ten význam slova dluh se jakoby posunul a i když samozřejmě v otčenáši to skutečně znamená, je to spojeno s hříchem, ale čím dál tím víc, i tady z toho vnímám, že se jako ten význam slova dluh jakoby posunuje a už se to nevidí v Bibli, jak tak jako v Bibli, že je to něco nežádoucího, ale hovoří se o tom, že to je něco normálního. Jo. Co běžného. Možná si teďka řeknete, že já tady plácám dohromady dvě věci. Je to dluh finanční a dluh plynoucí z hříchu. Na jednu stranu ano, ale na druhou stranu ne.
protože se domnívám, že z principu jakýkoliv dluh je něco velmi nežádoucího. A zároveň si všimněte, že Bible je holistická kniha, nebo celistvá kniha. Bible neodděluje tak jako my, že tady to je ta duchovní sféra, tady to je ta neduchovní sféra. Jo? A my žijeme v té duchovní sféře a co se děje v té neduchovní, to prostě nás jakoby tolik nezajímá. To není pravda. Bible se dívá na člověka i na život jako na celek. A mnohem víc akcentuje, že problém je, když cokoliv není pod Boží vládou. Tudíž, když se podíváme zpátky na to naše téma, tak tady skutečně je vidět, že dluh je něco nežádoucího, špatného. Protože vlastně, když člověk žije na dluh, tak vlastně svoji budoucnost tuneluje ve prospěch přítomnosti. Co tím myslím? Asi nemusím být ekonom, abych věděl, že když si půjčím, no, tak se nestanu bohatším. A prostě ano, já si půjčím nějak a já si můžu dovolit se chovat, jako kdybych byl jakoby bohatší, ale já ve skutečnosti nejsem a já si tuneluju svoji budoucnost. Jo. A tak já si můžu koupit drahé auto a můžu vypadat a zadlužit se, jo. Můžu si pořídit luxusní dovolenou nebo byt, jo, který prostě je větší, než potřebuju. A chvíli, ale dopouštím se vlastně určitého nepravdivého chování, nebo jakoby dostávám jakýsi neskutečný pocit, protože já nejsem bohatší. A teďka ta pointa je vy asi mi řeknete, no ale co mám dělat, když chci bydlet, tak prostě musím si půjčit. Jo? Málo kdo má v 25 prostě peníze na nový byt, nebo potřebuje třeba, nevím, leasing auta. Ale ta otázka je, jednak, jestli to skutečně potřebuju, ano, byt asi potřebuju, pro některé auto taky, ale ta otázka je, jak to musí být velké. Skutečně potřebuju, když jsme dva, tak prostě mít takový byt, kde musím platit hypotéku 10-15 tisíc měsíčně. Skutečně potřebuju auto, který má prostě vzadu, který je úplně nový a má vzadu, já nevím, prostě jste dva a potřebujeme, já nevím, auto, který má třeba který je prostě super vytuněný. Totiž jde o to, že člověk se potom dostává, jednak přestává žít z finančních rezerv a další věc, že se dostává do obrovského tlaku. A sice má jako auto, má byt, jo, ale zároveň je v obrovském tlaku a výsledkem potom může být stres, vyhoření, deprese, někde rozpadlá rodina. Jo. Jestli není náhodou lepší žít s tím bytem, který je malý, jo, a žít s autem, který třeba je taky malý, ale prostě netrápit se tolik. No, nežít prostě s pocitem hrůzy, že co kdyby se stalo, kdybych nepřišel do práce třeba, kdybych třeba onemocněl. No. Ano, já něco musím prostě splatit. Asi musím v něčem půjčit, ale mnoho věcí, dokonce většina věcí, kde prostě nemusím, kde to je jenom moje hloupost. Já si prostě nemusím půjčovat na vybavení bytu. Já si prostě nemusím půjčovat na dovolenou. Já si prostě nemusím půjčovat na dárky. Já prostě nemusím žít ve 3+1, pokud na to prostě nemám, na tu hypotéku potom. Nemusím. A pokud to dělám, tak je možný, že na tohle to já nějak jakoby si nepromyslím, že potom ty konce jsou velmi, velmi smutné. To znamená, já netvrdím, nežít, neberte si leasing nebo neberte si hypotéku, ale říkám, že dluh je zlo. Dluh je vždycky z principu zlo. Někdy musím, ale mnohokrát nemusím. A i když musím, tak můžu přemýšlet, co si můžu dovolit. Jo. Jestliže přemýšlím, že ono to nějak dopadne, tak většinou, ono to teda vždycky nějak dopadne. A otázka jak? Většinou špatně. To vám můžu říct téměř jistě. Jo. Jinými slovy, znamená to i položit si jednu otázku. Skutečně to potřebuju? Skutečně to potřebuju? Jo. A znova říkám, vzpomeňte si, když budete někdy modlit Otče náš, dluh je zlo. Je to nežádoucí, se Bohu nelíbí. Takový zlo, že se dokonce dostalo do modlitby Páně. Já to trošku vnímám třeba, když máme prostě tendenci jakoby žít. Já vás neznám, takže teďka na nikoho nenarážím, jo, ale prostě žít jakoby nad poměry. Jsem to viděl, když třeba
Třeba jsem dělal závodně nějaký sport, tady jsem viděl třeba vybavení těch lidí. Jo. To je, jak kdyby byli v reprezentaci. Tak možná na to měli, ale kladl jsem si otázku, skutečně to potřebujou. Nebo když jsem viděl třeba IT vybavení některých lidí, tak jsem si říkal, lidi zlatý skutečně to potřebujou. Na to, aby prostě občas napsali e-mail. Rozumíte, jo? Že prostě lidi vám řeknou, no, mohlo by se to jednou hodit. Když na to nemám, nebo viděl jsem i někdy tragédie potom některých rozpadlých rodin, jo, kdy ty lidi se prostě zadlužili a ne nějak hloupě, že by šli do nějaký kampeličky, jo, ale prostě si pořídili si byt a ten byt byl skutečně nádherný. A oni to nedomysleli v tom, že prostě potom dojde k tomu, že třeba ten muž potom třeba onemocněl nebo ho vyhodili z práce a jenom během 2 měsíců byli v platební neschopnosti. Je to moudré? Si myslím, že není. Že jsme se jako křesťani nejenom odnaučili šetřit, dávat peníze stranou. Někdy to nejde, ale někdy to jde. Že jsme zapomněli, že myslet na budoucnost. Ale druhá věc je, že jsme zapomněli vnímat dluh jako zlo. Poslední věc je tvorba rozpočtu. Tak tohle to je možná... Jo, tvorba rozpočtu. No, já bych se odpíchnul od Matouše 6. kapitoly, 25. verše, kde je psáno, proto vám pravím, nemějte starost o svůj život, co budete jíst, ani o tělo, co budete mít na sebe. Hledejte především jeho království a spravedlnost a na všechno, a všechno ostatní vám bude přidáno. Ježíš mluví o tom, že po těch věcech, jako jídlo, pití a tak dále, se schání pohané, anebo ještě jinak, ti, kteří nemají Boží království na prvním místě. Nebo možná to jsou ti, kteří, on říká, ty se nejvíc honí po těch materiálních věcech. Tak on tam vymenovává Ježíš přímo, jako kdyby viděl dnešní reklamu. Je to jídlo, pití a šaty. A to je to, po čem vlastně se honí. Pohani říká jídlo, pití, šaty. No není to, když jsem tak jel do Hradce a pozoroval ty reklamy, tak řada z nich se týká jídla, pití, šatu. A pak říká Boží království a říká, to si dejte na první místo. A ten kontext jeho promluvy je jakoby materiální. On skutečně mluví o jídle, o pití. To znamená, zkusme se na tohleto podívat skutečně materiálně, protože takhle o tom Ježíš mluví. Je-li na prvním místě Boží království a my tvoříme rozpočet, tak ten rozpočet se skládá, ještě jednou to zopakuju, z možností darovat, šetřit, utratit, splatit dluhy a řekněme odvíz daně. A teďka co dám na první místo? To, co tady čteme, že na prvním místě má být co? Boží království, ne? To neznamená, že to ostatní jakoby neexistuje, ale ani tam není řečeno, že to má být nejvyšší část rodinného rozpočtu. To tam taky není. Ale je to první část rozpočtu. A od toho se odvíjí vlastně další počítání. To znamená, když třeba bych to aplikoval na sebe, jo, tak třeba můj příjem je 100 000 měsíčně, takže v tom rozpočtu... Bych chtěl ještě víc. Přátelé, to byl jenom vtip, jo, to... V CBčku se tomu nikdo nesměje, tak to vždycky říkám někde jinde, to je dobrý, že ještě se mi někde za to zasměl. Moje manželka kroutí očima a říká, já jsem trapnej, tak vám děkuju, že jste se mi zasmáli. Manželka by řekla, že opakovaný vtip není vtip, ale pochop blbostí. Vidím, že někteří lidé z CB taky už kroutí očima, už to asi taky slyšeli. Takže zpátky, takže řekněme, že mám příjem, řekněme, já vám nebudu říkat teďka svůj příjem, doufám, že vám to nevadí, řekněme, že mám příjem 25 000 a jak jsem říkal, co je na prvním místě? Ne, Bůh, Boží království, tak třeba i Bůh, no. Boží království, to znamená, jakoby, jestliže vyznáváte ten princip desátků, jo, tak já teďka tady neobhajuju desátky, jenom prostě říkám, odpíchněme se o desátku, já si myslím, že to je dobrý princip, tak to znamená, že 2 500 vlastně jde stranou. Takže já vlastně s těma 2 500 ani nepočítám. Je to jako kdyby ten čistý příjem nebyl 25 tisíc, ale 25 tisíc minus 2 500. Jo. To je vlastně základ.
Druhá část, pokud bych následoval Josefa egyptského, a pokud nejsem úplně v nějakým jako fakt presu, jo, že prostě musím, že prostě z mě cedí krev nějaký člověk, hypotéka, nebo co takového, tak jde stranou. To znamená, jde na dobu, a jo, ještě zvlášť, když jsem v těch tučných letech, a koukám, některý vypadáte velmi dobře, takže jste v tučných prostě část potom jde, takže 2500 na Boží království, jo. Potom část jde stranou. No, týkáte, nebudu propagovat nějaké spoření nebo tak, jako rodinné spoření, jo. Ale prostě dávám si to, odkládám to stranou, až kdyby přišly hubený léta. Jo. Ne, protože to vymyslel Novák, ale protože to takhle vymyslel ministr financí Josef. Všechno neprojem. Tak. Takže to dám stranou. A potom někdo samozřejmě může říct ještě tady k tomu, no ale já nemám peníze, to nemůžu dovolit. To je samozřejmě otázka, jo, že já jsem se setkal s lidmi, kteří mi tvrdili, že mají peníze a brali měsíčně, já nevím, 10-15 tisíc. A pak byli lidi, kteří vydělávali 90 tisíc měsíčně a prostě říkali, že hrozně zápasili s tím, že nemají peníze. Jo, takže ono to je věc i trošku jako psychická. Ale je možný, že prostě někdo peníze skutečně nemá. Nicméně to je vlastně druhý krok, který udělám, jo, když tvořím rodinný rozpočet. Pak je třetí krok. A to je splácení věcí, které jsou nutné. Které prostě musím splatit. Což pro někoho může znamenat hypotéka, leasing, dluh, energie. Možná někdo taky platí daně, že ano. Vlastně to jsou věci, které musím. A zase, jako spousta lidí tady to nějakým způsobem, že to jako převedu na nějakou na jinou kartu nebo do budoucna. Ne, prostě to musí jít jakoby ven, tyhle ty věci. Potom přichází ten zbytek, a to je na věci na teda nutnou obživu. No, prostě žít z něčeho musím, nemůžu říct, že žít ze vzduchu. Až potom, na konci, přicházejí peníze, které mi přinášejí třeba ve smyslu, že můžu koupit něco hezkého, zajít si někde do restaurace, koupit si nějaký topík pro sestry, nebo pro bratry třeba nový ponožky. Tím není řečeno, že si nemůžu dopřát za peníze nic hezkého. Možná si řeknete, to, co tady co takovýhle askeze, to ne, to není pravda. Jo. Když hospodaříte moudře, tak vám zůstane dost peněz i na to, aby jsme si užili za ty peníze. Jo. Ale jenom říkám, jak bych tvořil rozpočet. Boží království, něco stranou, nutné věci, věci nutné potom k obživě, jo. A jak si na konci to, co mi přináší radost. A teďka přemýšlejte nad tím, jak dneska řada lidí hospodaří. Čím začíná? Přesně opačně. Začínám prostě, když mám peníze, tak si musím užít, ne? Tak začíná prostě tím, že vidím hezký kolo, jak si ho koupím, potřebuji něco. Jo, rozumíte, prostě začíná tím, že peníze mi přináší radost. To je první, jakoby, to je začátek mýho hospodaření s penězma. Potom tedy si kupuju potom musím ty věci, které hořej. To znamená, ty osvícení lidé jakoby teda potom splatí tu hypotéku, anebo se o to aspoň snaží, protože vědí, že potom může přijít nečekaná návštěva. Jo? Takže dají ten zbytek do hypotéky, do tady těch nutných věcí, a samozřejmě do jídla a tak. A potom, když skutečně jakoby ještě něco zbyde, tak udělají to, že něco dají teda na Boží království, po případě, a to, že by dali nebo něco stranou. Úplně to obracej, tu tvorbu rozpočtu. A pak o nich slyšíte stále znova a znova, já nemám peníze. No samozřejmě, že nemáš peníze, protože jsi otočil vlastně to, jak máš tvořit rozpočet. A ekonomicky vlastně člověk pak jde ke dnu. Tak dává to trošku smysl, doufám. Aspoň je to něco, co nějak i sám se snažím aplikovat, když tedy nějakým způsobem tvořím si sám svůj rodinný rozpočet sám. Já to tvořím teda s manželkou a když navrhuju, jestli bychom mohli takhle třeba ten ekonomický, tu ekonomiku naší rodiny tvořit. A teďka úplně na závěr. Jak jsem říkal, peníze často ukazují na náš vztah k Pánu Bohu. Protože vlastně, když dám stranou peníze na Boží království, tak se učím víře, že Pán Bůh se nějak postará. A jako, to není žádná teorie. Když řeknete, Pane Bože, dej mi lásku k tobě, tak to je takový
No. Ale když dáte stranou nějaký peníze a řeknete, pane Bože, postarej se, to už není takový. To jako je realita. No. A jde o to, že vlastně já se učím, že tím, že jsem o něco de facto, reálně přišel, no, tak prostě se Bůh o to postará. A možná, že lidi jsou strašlivě citliví na dvě, peníze, na dvě věci, a to je na náš, na takzvaně náš čas a na naše peníze. A Pán Bůh nám ukazuje a slibuje, že to, co mu dáme, tak to nám požehná. Pán Bůh nežehná našim přebytkům, ale našim obětem. To je důležitá věc. A požehnání, někdy to může, někdy si lidi představí, Pán Bůh mi dá ještě víc. No. No a vytahujeme ten ver, že nám to stonásobně vrátí. Takže dejte do kasičky 10 korun a čekejte prostě tisícovku někde na konci roku. Nebo na konci měsíce. To není pravda. Jo? Požehnání neznamená, že prostě budu mít víc peněz. Může, ale nemusí to znamenat. Ale znamená to, že prostě Pán Bůh se prostě o mě postará. Úplně třeba jinak, než si představuju. A ta druhá věc, a tím bych chtěl zakončit, je, že právě skrz to, jak hospodaříme s financema, tak se učíme jedné krásné vlastnosti, která je mnohokrát a mnohokrát opakovaná v Božím slově, a to je moudrost. Moudrý člověk není jenom člověk velmi duchovní, ale je to člověk, který taky dokáže moudře hospodařit se svými financemi. A naopak, kdo to neumí, tak je slovy Bible hlupák. Umí tak moudře hospodařit se svými financemi, že dokáže dát na Boží království a zároveň dokáže vít ve svém životě a ještě si s těma penězma udělat radost. Tak bych vám velmi přál tuhletu moudrost, která je někdy strašlivě přízemní, ale to se mi právě na Bibli líbí, protože Bible je i o věčném životě, ale zároveň je to o tom každodenním životě i o těch penězích. Tak ať vám v tom Pán Bůh žehná. Amen. K nám, když jsi vstoupil, tvá zář ve tmě vzplála, tvůj čin mi dal zahlédnout. Krásu, co dává mi touhu tě chválit, jsem chci tě chválit, před tebou se sklánět, zde jsem a chci říct, že jsi můj Pán. Jsi nade všechno krásný, hoden chvál a úcty, nade všechno nádherný ty sám. Králi, králi všech dnů, který vládneš ve slávě, byl jsi v nebesích uctíván. Zem dílo tvé byla místem tvé bídy, z lásky, když snížil se skná. Sklánět, zde jsem a chci říct, že jsi můj Pán. Jsi nade všechno krásný, hoden chvál a úcty, nade všechno nádherný ty sám. Zde jsem, chci tě chválit. Chci tě chválit, Ježíši, za všechno. Tebou se sklánět, jen ty jsi Pán. Jsi nade všechno krásný, jsi hoden chvál a úcty, nade všechno nádherný ty sám. A z lásky k nám jsi snášel kříž,
stál můj hřích, ty sám jen víš. A z lásky k nám si snášel křiž, co stál můj hřích, ty sám jen víš. Ty sám jen víš. A z lásky z největší lásky k nám. Chválit, před tebou se sklánět, zde jsem a chci říct, že jsi můj pán. Jsi nade všechno krásný, hoden chvál a úcty, nade všechno nádherný, ty sám, zde jsem chci tě chválit, před tebou se sklánět, zde jsem a chci říct, že jsi můj pán. Jsi nade všechno jsi krásný, hoden chvál a nade všechno nádherný, nade všechno.